čo tady to by bylo, nebo třeba v našem videu se tady otevřeme tyhle ty secret klíče a jestli nám dneska padne huge, no tak to se uvidí, jo, ale nevím přesně. A kde budou otevírat tyhle ty klíče, tak je to tady u tohle stromu a je to přesně 15 Ancient Forest, jo, tady takhle u 14. Takže jdeme na to. Prej se slyšel, že tady to prej zvýšili a že by měli z toho padat i větší a lepší věci než prej minule. Tak uvidíme, co budou mít v tomhle tom prvním. OK. To lidi jako... no tak jako... GG, Yoshi, jo? Pojď, ukáž, co to bude, protože já tohleto, já nevím, co to je, ale tohleto já nechal, protože se to jako dlouho nečítá, nebo... Ach jo, můžu už tam mít něco lepšího. Já už jsem viděl na nějakou, před chvilkou v Praze, když se kupoval tyhle ty klíče, že už tam dokonce nějaký týpek měl v goldnu tohle huge lumi axolotla, který je strašně hezký. OK, lidi, a to je docela dobrý. Tady mám 5, exotický. To beru tohleto, než nějaký tam ty, že jo, duhový tam to, že jo, co si budem. A jestli byl mi dneska huge, tak to se v dnešním videu dozvíme, že jo. Což já fakt vůbec nevím. A tady ten stav už se docela asi... OK, lidi. Tak jako dobrý, to už se vyplatí víc než minule, protože minule třeba před měsícem, když to vezmu, než udělali tyhle ty secret klíče, tak tam padaly z toho strašný blbosti. Když nebylo už teďka, jo, ale jako normálně z toho padaly, že šit. Takže tak noho, šit. Tak pojď, každý tam něco má lepšího, hej, ale co to furt je tohle to. Tak pojď. Hej, ale tak můžu tam mít něco lepšího a jinačího než boty a tam to duhový. Hej, ale tak jako co to je? Šup, dej mi to tam už. Šup, tak dobrý. Tak pojď. Pojď. OK, aspoň něco lepšího. Strange pet 6 nebo 7, teď přesně nevím, co to je. Ale tak jako dá se, furt je to lepší než bota, že jo. Tak pojď. Šup, co je? Tak pojď, něco lepšího mi tam dej, kamaráde. OK, to je dobrý. Good coins. Tak já nevím, co to je, 6 nebo 7, teďka fakt nevím. A já se koukou, kolik mám těch klíčů. Já jsem měl představu 16, OK, ještě 16 klíčů. No dneska dám, ale jo. Tak pojď, otevři se mi to. A co tam budu mít za... se chtěl říct huge. OK, to je fakt dobrý. Treasure Hunter Potion, zase týká si 6 nebo 7, 5x. To beru, to rozhodně 100% beru. Je to fakt dobrý. Tak pojď, ukáž, co tam bude teďka. Já už mám ekonomii vás tady na level 50. To je docela dobrý. Tak, OK, Charmstore, to je Charmstone, to je fakt dobrý. Tohle to se mi hodně líbí. Škoda, že to je fakt vidět, že to fakt nerfnuli a že třeba každou druhou, třetí, co já vím, klíče, když to otevřeme, že to tam fakt ty věci padá. No, Rainbow Flaga. Proč je to lepší než tahle ta stará bota? Nice, hoši. To je fakt dobrý. Já se kouknu, co mi přidává tohleto. Co to budu mít? 2x větší luck, OK, na odosu, to nechápu, co je, ale OK, asi možná něco lepšího, nebo jako si to myslej tímhle tím, ale fakt jako nevím, ale oka. Ach jo lidi, proč to musím, proč tam dali takovýhle blbosti? Proč tam nedali aspoň nějaký, já nevím, basic potion nebo něco, že by to bylo lepší, že jo. No já nechápu proč. Uf, lidi, to mě zachránilo, treasure hunter potion. To je 7, 8? Ne, to je určitě 7, anebo 6. Počkej, 5. Včko je 5, takže 7
by jsem řekl, že to je asi určitě fukbač. Ale mohli by opravit už opravit ty, že jo, to, aby se to líp a dřív načetl tohleto modu, nebo co to je. No. Okej. Okay. Hej, takhle můžeš mi tam dát něco lepšího, přesně. Tak pojď. Dej mi tam něco už lepšího. A jdi tam ale. Pojď. OK, dá se. No jo, ale lepší by byl ten nejlepší, že jo, co si budem, jakože třeba ještě lepší Rainbow Shiny, to by bylo lepší. To by se byl mega laker koktejl, yes, a nebo, no, co si mám vzít teďka lidi, já teďka přemýšlel, jestli koktejl, ale to je nějaký enchant, tak samozřejmě, že jo, koktejl, to je fakt lepší, že jo, tak co si budem, netrup, more. Tak, já se komukoliv mám jenom klíčů, aby jsem ještě šest klíčů, kejdá jsem. Tak pojď už, co tam jest, to je fakt vidět, že to fakt odpravili a že už tam nepadají tolik těch, že jo, bot a tam těch, že jo, duhových tam těch věcí. Tak pojď, co teďka tam bude. Dá se říct, že já takovejhle, OK, že já takovejhle jakoby obyčejný hráč, který má dva gimpasy, tam má tři huge a ještě k tomu jeden gold. Takže jako a tohle huge jsem si koupil z Airbase shopu, já s ním nemám spolupráci, ale říkám, že to je nejlepší stránka na huge a na všechny věci, co právají jak v X-ku huge, tak jak i do 99-ky. Což jako Airbase shop je fakt na to dobrý a je fakt skvělý. Je, oni tam vlastně píšou, když si koupíme nějaký huge, tak na to přijde 24 hodin, když si to objednáme třeba dneska, což je úterý, jo? Nebo pondělí, úterý, tak na to přijde do zítra, do rána, takže středa. A takhle to prostě posílá, což jako je to OK, dá se, že jo, lidi. Já furt nevím, kolik mám těch klíčů, dva, OK, ještě dva. Teďka poslední, že jo? Pojď. Co tady budem? Prosím, klíčů, no. Lidi, tak teďka zase nevím, jestli. Damage potion, tohle ten, dvakrát. Anebo coins potion. Já si myslím, že asi bude lepší ten damage potion, protože to se jíže i víc a tenhle to je zase, já nevím, 50 o 20 tisíc čemu, že jo. Tak si asi beru tenhle ten je lepší a je hezčí, že jo. To je červený a vypadá i S-Chase a teďka už myslím, že bude poslední klíč. A ještě si ukážeme toho Luminous Peta. Yes, aspoň to mě fakt zachránilo. Já si myslím, že už to byl teďka poslední klíč, jestli se dá pro jo. A teďka se půjde podívat do indexu, jak vypadá ten huge luminous dolku, jo. A já jsem ne v tech worldu, protože tam se to nedá otevírat, jo. Blue. Hej, ale nauč se psát blue. Tady. Takhle vypadá. Už jich je 114. Nice, v Goldenu 24, Rainbow 8, Shiny 0, Golden Shiny taky 0 a Normal Shiny taky 0, se divím. Takže nejvíc je zatím, když se to vezme celkově normálních a celkově jako jenom Golden 24, OK, to by mohly být tak třeba 10,5 huge za tohle huge. Jako já nevím, jestli by se ho nechal, aby se ho hnedka prodal. A pro dnešní video by to bylo všechno, takhle zpět simulátoru, dejte mi like, odběr a zvoneček, a jestli takhle chcete další pokračování, tak to je aspoň musíte zanechat
10 lajků pro další pokračování. Já se s vámi loučím. Čau.